Kamo, jo, no, teď už to je docela dlouho staklý, ale ta mapa ne. Nebo se zasněžila. Přijde, že to je docela staknutý teďka. Pak bude takhle, ne? Že bude celá. Halo, určitě ne. No, až kolik je tady lidí, kámo. No, tady nic není. Jsou pade mnou dva kapsy, jo? Já vím, já jsem jednomu dal 66. No, jsou úplně dole oba do piče. Kam on má prostě taku, chápeš? Badat. Už je mě jeho kámo žala. Jsem dead asi. Dead? Nevím, je tam dole, mám 4 náboje do broky. Fuck it. Aha, tady jsou další dva, mávaj, mávaj. Crack, really dead. Nemám náboje. Zajeb ho. Má vibe nogobská. Kde? Nevím, otekla někam. Píči, nemám náboje. Tady je, shake, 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 shake. Neboj! Nahaj, nahaj je. Nádhera, kurva. Kapci, oni nás chcou, vole. Oni chcou Violeta, oni si jdou pro goldy své. Ty pičo už jedou. Pach krve, bro. Útok! Je na hit, je legit na hit ten jeden. Asi, že je na hit, mám 120, kokota. A než tam dojdu, tak budou mrtví za... Je na hit. Aaaa, kamoš. Hop. Halo, on žije. Kde je, vole? 60 bílí, 60 bílí. Kurva, měl jsem do něho napálit. A, oh, ne! Ok, dostal jsem snipe. Dávám dvě solo fišky. Ok, jsem ready. Do kapse, do. Do moj, ok, já to mrdám. Já se k němu dostanu, oni od jebe. Dole. Billy. Mám to. Nice. Foxu, halo. A vola. Oh, headshot snipe. Celý tým fightí. Já beru loot a jdu. On nestihl rifnout. Čau, Jeffa. Je update, fuck. Hey, jeden je tady v hauzu, jo? Bacha. Já fightím celý trio. Já bym měl jsem tebe. Ok. Ten ha v hauzu rifnul. A, piči. Dobře, má něco? Ach. Rift fisha. Mrdám. Jde mě zabít a pak rift fishnem. Body bomb je. On je riftnul. Jo, resmi, kapsi. Letím dalo. Zaboxuj, zastav mě. Busta. U mě. Běž. Kam on to prostě drží? Dede. Ty bych chillil v kouně prostě. Ten? Už jsem ho zabil tu. Jdem. Tady nad náma. Riftujem, ne? Je riftně, je. Tady říkám, že je nad nebnou, ty vole. Aha. Crack, 30 bílý byl. Jdem. Nice. Jdem? Jo, jdem, pojď. Já že jako na tom kopci.
Já taky myslím, že na kopce. Rifto, rifto. Slepý, hluchý gadžo, vole. Aha. Tady fajti. Dám sem, asi mu. Tam. Já jdu na něj, vole. Najít němu na držku. Hala, kde? To je on? Ledovej je Kroos! Hejbou se tam čejpalc. Kamo jeblí boti? Já to nebudu ležet. Dobrý, mě spravil boti. Kamo jeblí boti? No však já. Já se nedám big account, protože mě brce střílí. Je na head, je na head. Baret. Ty pičo, dneska simonizeru, ty dneska totální trashame. Ok, dneska mám noči Davy Grutin, ty pičo. To co jsem měl za aim, holy shit, ok. Máte někdo šokový do pičo? Nemám. Jenom mám, kámo! Ok, mu zamrdalo legit. Ty pičo, mě na snipe. Ty pičo, tohle je extra malo všem. Jak kurál, že mám bomb vedej. 50. Halo, kde jsou jako? Aha. Dead. Co ti mrdá? Běž si pro loot, kapsa, já jdu huntit. Ne, já hoď huntit, tam nejdu loot. Dule je ještě ten jeho kámoš asi. Já jdu na toho dole, ať neutíká píčus. Já jdu pomoct kapsovi. Pohodě, on je dead už, to jsou opice, jo. Ok, držte. Ty mi ho píšereš, ty zase. Kámo, to co mám za aim, já jsem hodinu nehrál, mám aim jak najebanej. Prostě mi vyžíráš ty kokoty killy, vole. Můj... Tak je nám uhel. Kam se dobíjáme tebe teďka? Pohodě. Asi je tady soluju. No moc na solu. Soluju. Soli jste zasranej. Už ne, no. Jeden bombu, vole. A jeden dostal bombu, jak svině, jeden inoklej, jo, jeden inoklej. Kamo. Halo. Tak. Ty píčo, já každý druhý shot minu. Hra, dvakrát za 100 pár, a pak dostanu taky jednu bombu, když vole na něj editu. Půjde do... Napojde do sklepu? Já si nepůjde, vole. Je kreklej. Kamo! Dobrý, pusť dalej, pojď sem! Je kreklej, kapse. Nice. Oni byli tři do píče. Oni jsou v base, nebo co? No jestli jsou tady, tak se poseru asi. Tam nejsou, je nahoře kapse, hala, jeden. To je samozřejmě, že jsou tady. Arena je nahoře, ale tam. Halo, to jak hrajou? To jsou tři solaři, nebo co dělají? Zabíjám kapce! Mám málo, má hrozně málo. Má to říkám, vole. Já jsem vzal přes ty. Ty jsi brečel, že jsem ti nedal byty OMEGALUL. Víču s čáčkou, vole, hraje jak nám. Zaplesá by tu frat. Hej, to jsou by dvě solaři, jo, všechno. Konec, díky, to. Dobrý, last je tady před náma. A to je impuls někdo? Nemám. Já už jdu. Já jdu, počkej. Ne, nemám. Já jsem ho vyvejstil. Mějte bounce pad, nemám bounce pad ani. Já nemám bounce pad, to jsem nedal položil poslední. Nice. On je tam křový, jdeme, jde do piče. Já čo je dozadu. No se jo, no. Ty máš klik bulit rychle, oh! Já si myslím, že je tady dole. Není. No to fakt jak, je kreklej. Pickaxe.